Já si dám full combo ramen. This is the egg. Yeah. Please insert money play. Ticket, co jsme si objednali. A jsem měl ramen poprvé v Osace, v Japonsku a moc mi to tady chutnalo, tak jsme tady zase. Tady máme základní ramen. A já jsem si dal full combo. Takže maso, vajíčka, kukuřici mám rád, cibulka. A tady asi nezapomenu na sezam, protože ho jsem dali. Ale co si tam vždycky musím dát, tak to je česnek, který je tady zvlášť v hrníčku, česnek. Takže této restauraci rozhodně doporučuju. Ne, že bych jedl 10krát v Osace ramen, ale tady to mají prostě fakt dobrý. Někdo odešel, tak se s ním rozloučili. Marek z Osaky checking out.